Dol vidla. Roni do Mekia na Kubiše. Vezmanou zahrádku a broskve, ale úžasný. A zavařovali ty broskve. A ty broskve to vždycky odnesali. Maminko, je to chlapec. Tatínku? Tatínku, bude se jmenovat Jan Kubiš. Narozen 24. června 1913 v Dolních Vilémovicích. Jan Kubiš se narodil jako druhý syn Františka a Kristýny Kubišových. Když začal mladý Jan chodit v září 1919 do školy, jeho matka zemřela při porodu 6. dítě. Otec se znovu poženil a o děti se starala jejich babička. Jan v Dolních Vilémovicích vychodil 3 třídy obecné školy a pak byl poslán na výchovu k matčiným příbuzným do nedaleké obce Ptáčov. Ticho! Poznámka pro Kubiše. Spolužáky je mezi vyučováním bije a škrtí. Je drzí. Kubiš Jan, známky za 4. čtvrtletí. Mravy 2, pilnost 3, náboženství 2, čtení 3, mluvnice a pravopis 2, tělesná výchova 2. Jan Kubiš byl odveden společně s dalšími muži z Dolních Vilémovic k prezenční dvouleté službě v roce 1935. Nastoupil k 9. rotě pěšího pluku 31 Arko. V roce 1936 absolvoval poddůstojnickou školu v Jihlavě s velmi dobrým prospěchem. 1. října 1936 povýšen na svobodníka. Po dalším roce služby na desátníka. Po skončení prezenční služby zůstává v armádě jako déle sloužící poddůstojník. Posádku brutále u pěšího pluku 34 střelce Jana Čapka. V dubnu 1938 převelen k strážnímu praporu 13, jehož úkolem je ostraha výstavby pohraničního opevnění. A ty pojďte tedy týdenní dopravních podniků jsou zakázané. Je zakázané uvedňovat a ty pojďte právě pohodičku a jeho pohodu. Nevíte v smyslu pevnosti, obloženou silami, když jsou daleko mohutnější než naši. Hlubocem zrušení uvážili všichni vaši vůdcové spolu s armádou a prezidentem republiky všechny možnosti, které nám přijívají. Dodali, že ve volbě mezi zmenšením hranic a smrtí národa je s naší svatou povinností zachovat životy našeho lidu, abychom z těchto hrozných dob nevyšli oslabení a abychom se nemuseli vzdát vědomí, že národ náš opět se schopí, jako již tolikrát v minulosti.
Československa Jan Kubiš dne 16. června 1939 v brzkých ranních hodinách ilegálně překročil hranice do Polska. V táboře v Malých Bronovicích organizován do pěšího praporu. Příslušník první roty. Zde potkává Slováka Josefa Gabčíka. Od prvního okamžiku se stávají přáteli. Zdeníku Jana Kubiše. Byla to dosti nebezpečná cesta. Nepíš v tomto čase hranice mezi Polskem a námi byly ruské hlídány německými financi a lidmi Němci tam nastrčenými. Nemál jsem se. Měl jsem u sebe jeden granát, který mi daroval jeden z bratrů Palátových. Na konci července roku 1939 odjíždí lodí z Polska do Francie, kde vstupuje do francouzské cizinecké lodi. Následně odjíždí sloužit do severoafrického města Ara. Po začátku druhé světové války je mu umožněno odejít z cizinecké legie. Vrací se do Francie. Po návratu do Francie vstupuje na jaře roku 1940 do československé zahraniční armády ve Francii. Je organizován u prvního pluku jako účetní 11. roty. Ve Francii se aktivně účastní ústupových bojů s německou armádou. V boji se mimořádně osvědčil. Července 1940 dorazil Jan Kubiš do Velké Británie. Spolu s dalšími vojáky jsou umístěny v Cholmondeley Parku. Koncem roku 1940 byl Jan Kubiš spolu s dalšími vojáky osobně vyznamenán prezidentem Edvardem Benešem československým válečným křížem 1939. V březnu 1941 ukončil s výtečným prospěchem rotmistrovský kurz. Terénní výcvik, boj muž proti muži, výcvik se zbraněmi. Jan Kubiš byl vybrán jako muž pro speciální úkoly v okupované vlasti. Výcvik bude probíhat na stanicích britské organizace pro speciální operace v prostoru farem Kamusdarch a Garamour a objektu Dreikhouse u jezera Mora. Výcvik bude zahrnovat ženijní, střeleckou, spojovací, topografickou a tělesnou přípravu. Úkolem fyzické přípravy bylo potlačování strachu z výšek a celkové zvýšení odolnosti. Zápis z výcviku Jana Kubiše. Terénní výcvik? Kud. Boj muž proti muži? Very good. Výcvik se zbraněmi? Kud. Edna Ellison, milá Jana Kubiše. Poznámka, krásná a inteligentní. All good wishes, fond and true, with loving thoughts I send to you. May every Christmas I'll be bright, and may you have your heart's delight. Lots of blessings come your way, so make a really happy day. To Jan from Edna.
říjnu 1941 bylo rozhodnuto o nutnosti odvety za popravy československých vlastenců v okupované zemi. Cíl útoku Karl Hermann Frank nebo Reinhard Heydrich. Vybraní vojáci Slovák Josef Gabčík a Čech Karel Svoboda. Karel Svoboda se následně těžce zranil při paravícviku. K Josefu Gabčíkovi byl přiřazen Čech Jan Kubiš. Můj úkol tkví v zásadě v tom, že společně s jiným příslušníkem československé armády budu odeslán do vlasti, abych v čase, na místě a v situaci, která se podle našeho zjištění na místě a daných okolností bude zdát nejvýhodnější, provedl nějakou sabotážní nebo teroristickou akci tak účinnou, aby měla patřičný ohlas jak doma, tak za hranicemi Československé republiky. Učiním podle svého nejlepšího vědomí a svědomí vše, abych tento úkol, k jehož provedení jsem se dobrovolně přihlásil, úspěšně splnil. 28. prosince 1941 konečně odstartoval z letiště Tankmer čtyřmotorový bombardovací letoun Helifax. Na jeho palubě byly kromě skupiny Anthropoid i dvě skupiny vybavené radiostanicemi Silver A a Silver B. V protektorátu Čechy a Morava oba navázali kontakt s domácím, zejména sokolským odbojem, a zapojují se do diverzních akcí. V dubnu 1942 Josef Gabčík, Jan Kubiš, Adolf Opálka, Karel Čurda a Josef Valčík zajistili ze země britský nálet na Škodovy závody v Plzni. Poté se Josef Gabčík a Jan Kubiš již začali připravovat na jejich hlavní úkol. Fyzickou likvidaci zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, muže číslo 3 v hierarchii nacistického Německa a jednoho z hlavních strojců holokaustu. Atentát na Reinharda Heydricha. 18. června 1942 jsou parašutisté po zradě jejich kamaráda odhalení německým gestapem v jejich úkrytu v pravoslavném kostele svatého Cyrila a Metoděje. Během těžkých bojů Jan Kubiš upadá po zásahu granátem do bezvědomí a umírá o několik hodin později na vykrvácení. Zbylým parašutistům Josefu Gabčíkovi, Adolfu Opálkovi, Josefu Bublíkovi, Janu Hrubému, Josefu Valčíkovi a Jaroslavu Švarcovi po několika hodinách obrany dochází munice. Poslední náboj si nechávají pro sebe a páchají v podzemní kryptě kostela sebevraždu. Vyklízeli tady jako místní obladina, ale ty schody začala dělat až firma pana Hardlíka a když vlastně odkryli ty nášlapy, tak to tam chlapi našli. Jako. Spoustu informací, které já ani třeba nemám. No. Je to školy pro ženy, jo, a dívky.
Thank you.